gotta be kidding me, man. Ike Jones, the most non-rapping rapper in Houston history, trying to write a diss to me, like he really trying to throw a fist to me. He wishing he could throw a fist to me. You tickle me, Elmo, hell no, you ain't convincing me. Picture the pussy ass nigga pistol whipping me in a dream and wake up thanking me for waking you out your misery. No sympathy, no symphony, I'ma finish him officially. I hear him talking trip on how descriptive that a snitch can be. Two rotisserie, the queen is a chicken, and somebody better remind him I'm the king of the kitchen. Where your team? I don't see your team, cause on your team you'll be snitching. Turn that queen to a victim in them jeans, he'll be pissing. Tell the truth, you the type of artist a greedy CEO would dream for. They loving him, no publishing, ain't smart enough, he thinks slow. He have a bigger crib, many vehicles as me? No. They tell him that he does, this nigga dumb enough to think so. Trucks in the garage, cars that you ain't even seen. So I talk about it to help you niggas visualize your dreams more. Bouncing off of that glass like a fundamental freak. Last this shit did against me, didn't do nothing but help me sleep. Já jsem životní strm, to není málo pro mě žít. Pokaždé, když jsem viděl, se na Spartu dívat, přitom do tabulky ve svém vlastním světě. Já v Playbirls mě znají filmové hvězdy, budem dělat to, co děláme. Nepoužívejte ohled na to, když jsme na Miami nebo Las Vegas. Pokaždé, když se mě zeptej, to už jsem já, jsem hráč, protože jsem v životě na party, dostal jsem 10 špatných kurev. Snažím se spojit několik nových, co se děje s vámi děvkami. Možná bych mohl dělat to, co děláme, něco udělat, něco normálního pro sebe. Mohl bych říct, které vaše peněženku a boty vázný na mizině. Držte se mi, že první věc, kterou uděláte, je uzavřenou. Taky jste někde později na vás, abyste byli v prdeli.